Ahoj, já vás všichni zdravím u mého dalšího videa a tentokrát jsem si pro vás nachystala Drawma Live, takové video za 4000 odběratelů, které jsem nedávno překonala, takže já doufám, že se vám tohle video bude líbit a něco nového se o mě dozvíte. Předem vás chci upozornit, že vůbec, ale vůbec neumím kreslit, takže berte to prosím všechno s rezervou. Narodila jsem se 8. listopadu 1994 v Opavě a když jsem se vlastně narodila, vím, že mamka mi vždycky vykládala, že jsem byla na světě strašně rychle, že si ani pan doktor nestihl zajít na svačinu a když se už vrátil ze svačiny, tak jsem byla na světě. Byla jsem prý krásná malá růžová holčička. Narodila jsem se do rodiny, která se skládala z taťky Pavla, mamky Hanky a bráchy Martina, který vlastně je o 5 let starší než já. Společně jsme všichni bydleli na předměstí v Opavě, v paneláku, v menším bytečku. Vlastně jak čas plynul, já jsem nikdy nebyla v podstatě hodné dítko. Jako malá jsem byla hodně zlobivá, takže tady vidíte, že vůbec tady škrtám andělíčka, protože jsem opravdu žádný svatoušek nebyla. Vůbec jsem nechtěla spát večer a naši mi přezdívali barová tanečnice, protože jsem opravdu chodila strašně pozdě spát a byla jsem takový malý ďáblík. Chodila jsem první rok do školky do Opavy, ale v té školce se mi vůbec nelíbilo. Měli jsme tam strašně zlou učitelku a nutili nás vlastně po obědě spát. A jak jsem zmiňovala, já jsem vůbec na to spaní nebyla, takže se mi po obědě nikdy spát nechtělo. Tady vidíte, jak všichni spí a já tam jenom ležím a koukala jsem do stropu a nic mě nebavilo a strašně jsem se nudila. A my jsme vlastně měli ty postýlky takhle rozestavěné a já jsem se strašně nudila. Tak jsem strčila hlavu do té škvíry pod těmi postelemi. A podívala jsem se úplně na konec té řady a stála tam ta učitelka. A strašně nahlas na mě zakřičela, že mám okamžitě spát, takže to jsem vůbec neměla ráda, to spaní po obědě. Z toho paneláčku, kde se nám teda moc nelíbilo a hlavně to nebylo místo pro rodinu, jsme se rozhodli přestěhovat na vesnici. Rodiči koupili pozemek a začali dloubit velkou díru do země, aby položili základy našeho nového domečku. Já jsem teda to moc nevnímala, byla jsem hodně malá. Jediné, co mě zajímalo, byl písek nebo pískoviště, které bylo na stavbě a mohla jsem tam stavět bábovičky. A vlastně přes cestu, no přes plot, bydlela také, nebo stavili domeček taky jední sousedi a tam se seznámila s kamarádkou, která se jmenovala Karol a doteď se vlastně kamarádíme, jsme sousedky. Takže po pár letech, zhruba asi po 3 letech, se nám podařilo konečně dostavit ten domeček vlastními silami. Měli jsme k němu vlastně i zahradu a později i bazén, takže jsme byli moc spokojení. Kde ono opět vidíte mé super královské umělecké vyjádření našeho domečku, který tak vlastně ani nevypadá a ani nemáme plot. Už byl čas přejít na základní školu. Na základní škole se mi hodně líbilo, nikdy jsem tam žádný problém neměla, našla jsem si hodně kamarádů, v podstatě to byly super roky. Tady opět moje kreslící umění, kdy do školy nám zjevně teklo, protože tam nějak nedovírá střecha, ale seznámila jsem se vlastně ve škole, nebo už i ve školce, s lidmi, s kterými jsem prošla celou základku, byla to Marťa, Běla, Oliver, Karol, Ellen, bylo jí strašně hodně těchto přátel a bavíme se vlastně s většinou z nich doteď. Jelikož jsem měla staršího bráchu, hodně jsem vlastně od něho pochytila, co jsem byla malá, takže to byl takový můj vzor hodně brácha. Spolu jsme třeba hráli na Gameboyi a si pamatuju, jak jsme měli různé hry a kazety. Spolu jsme vlastně stavili z Lega. Hráli jsme hry na počítači, pamatuju si například Sims nebo taky Mafii, dokonce jsme hráli i Vovko, ale brácha mě nikdy nenechal hrát, já jsem vždycky se musela jenom koukat. Hráli jsme spolu hokej v garáži, nebo jsme se hodně ráno každou sobotu dívali na Pokémony, takže opravdu toho bylo dost. S bráchou jsme také měli křečky, tohle já jsem se docela bála nakreslit křečka, jo? Takže jsem nakreslila jenom tu klec, protože vůbec nevím, jak by vypadal v mém podání. Měli jsme teda 2 křečky, z nich bylo 5 křečků, z nich 8 a nakonec asi 11 křečků a to už se opravdu nedalo, to už jsme museli pouštět do přírody.
Byla jsem docela dobrou studentkou, měla jsem většinou samé jedničky na základní škole. Jediné, co teda mi nešlo, tak byl český jazyk. Vůbec jsem jako malá nechápala, proč je někde měkké i a proč je někde zase tvrdé i. Prostě mi to nešlo na rozum. A tak se mi jednou stalo, že když jsme psali diktát, vůbec jsem nevěděla, jaké i tam dát. A tak jsem se koukla do učebnice, které ten diktát byl, a snažila jsem se být strašně nenápadná. Ale to se moc nepovedlo, protože na mě učitel začal křičet, co to dělám. A já jsem zjistila, že mě viděl, a tak jsem dostala svoji první poznámku, ve které bylo napsáno, že vaše dcera opisuje. A k tomu jsem teda ještě dostala 5, takže jsem z toho byla celkem smutná, brečela jsem a bála jsem se, co mi na to řeknou rodiče. Ti byli celkem jakoby zklamaní, ale vyříkali jsme si to a už jsem to vlastně nikdy neudělala. Teda neudělala jsem to, aniž by mě někdo chytil. Naučila jsem se být hodně nenápadná. Ten diktát jsem si tenkrát opravila a dostala jsem jedničku. Naše základka byla hodně super, měli jsme tam hodně akční učitele, takže jsme se dostali do různých koutů, nejen Česka, ale i světa. Byli jsme ve Francii, v Turecku a dokonce jsem se dostala i do Sýrie. V 9. třídě však nastal problém, co budu dělat dál. Vůbec jsem nevěděla, strašně ráda jsem vařila, takže jsem přemýšlela o tom, že bych zkusila hotelku, ale nakonec jsem se rozhodla pro gympl, protože byl takový jako hodně všeobecný a říkala jsem si, že si prodloužím to rozhodování. Vybrala jsem si tedy Slezské gymnázium v Opavě. Musela jsem vlastně složit přijímací zkoušky a na základě těch přijímaček jsem byla na školu přijata. No a takhle v srpnu, ještě před začátkem školy, jsme se s pár lidmi na Facebooku domluvili, že si dáme takový sraz, kde vlastně potkáme své budoucí spolužáky. No a já tam potkám vlastně Ondru, kterého jsem vlastně znala už nějakou dobu, nicméně dlouho jsme se osobně neviděli. Začali jsme si hodně psát na Facebooku, začali jsme si psát SMS. Tak nějak z toho vyplynulo, že jsme spolu 22. srpna roku 2010 začali chodit. Pak přišlo vlastně překvapení ohledně toho rozdělení na gymplu. Jsem teda byla v první B, nevěděla jsem, kde půjde Ondra, ten šel taky do první B. Pak se mnou šla na gympl i Běla, což byla moje kamarádka ze základky. Ta šla například taky do první B, Oliver ten ku příkladu taky do první B a Marťa, světe div se, taky do první B. 4 roky na gymplu utekly jako voda, spotkala jsem tam plno skvělých lidí, zažila jsem plno zábavy, chodili jsme na party, pořádali výlety, strašně hodně jsem si to užila, poznala jsem tam plno nových lidí, jako například Kety, kterou znáte z videí Jonáše, Kubu. Měla jsem tam ještě své kamarády ze základky. Otázkou ale bylo, kam dál po střední škole. Pořád jsem uvažovala, jakou vysokou si zvolit, jestli ekonomku, nebo jestli mám jít na práva, nebo dělat učitelku. A pak mě vlastně napadlo, co třeba zkusit žurnalistiku. Co se týče mých koníčků, strašně ráda jsem koukala na YouTube videa, hodně ráda jsem sportovala, jako třeba kolečkové brusle, lední brusle. Ráda jsem taky jezdila na snowboardu, na kterém jsem se naučila jezdit na gymplu. Ano, tady se snažím nakreslit nějakou sjezdovku. A taky jsem ráda jezdila na kole. Ano, opravdu tohle je kolo v mém podání. Ráda jsem taky četla knížky a hlavně jsem hodně času trávila v kuchyni, kde jsem milovala připravovat různé zákusky a dorty. Později jsem si oblíbila i vaření. Teď přišel čas ale zvolit si, do jakého města se vydám dál po střední škole. Na řadu přicházela Praha, kde byla žurnalistika, pak také Brno a poslední taky Olomouc. Všude jsem skládala tady přijímačky, kromě Prahy, kde jsem ani nejela na přijímačky, protože jsem zjistila, že jsem přijatá do Brna. Takže jsem byla moc ráda, protože Brno bylo pro mě trošku i lepší a nabízelo více možností.
V září roku 2014 jsem tady nastoupila do Brna na Masarykovu univerzitu na obor mediální studia a žurnalistika spolu s oborem Evropská studia. Moc se mi na té škole líbí a celkově svůj obor mám strašně moc ráda a baví mě. Přesně 9. listopadu 2014 jsem na YouTube vydala své úplně první video a bylo to video 30 náhodných faktů o mně. Bylo to přesně den po mých 20. narozeninách a vůbec toho nelituju, že jsem to tak udělala. Jsem za to moc ráda. Možná se ptáte, jak to dopadlo s Ondrou. Oba jsme začali studovat v Brně, nicméně nebydleli jsme spolu a celkově nám moc nepřál čas, skoro vůbec jsme se neviděli a každý nějak se rozhodl jít svojí cestou, takže jsme se vlastně po 4,5 letech vztahu rozešli. Vůbec ničeho takhle nelitujeme a zůstali jsme dobrými kamarády i nadále. Co se týče YouTube, tak počet mých odběratelů pořád nějak začínal růst a pomalu a někdy rychle. My jsme se teď v listopadu přehoupli přes nádherné číslo 4000 odběratelů, teď je to zhruba 4150 a já jsem z toho naprosto nadšená, strašně ráda čtu vaše komentáře, které mi pod videí zanecháváte a dodává mi to energii tvořit dál. A co mě čeká do budoucna? To je hodně ve hvězdách, nicméně teď asi nejbližší událost je to, že odjíždím na Maltu, odjíždím tam v rámci Erasmu a budu tam tady studovat 5 měsíců. Co mě tam čeká, vůbec netuším, jenom doufám, že si to tady pořádně užiju a že to bude fakt stát za to. A vy se určitě těšte, protože všechno to na té Maltě pro vás dokumentuju a vydáme se tam společně. Takže jo, tohle je všechno z mého videa. Doufám, že se vám takový rychlý průlet mým životem líbil. Určitě zanechte dole nějaký komentář a nezapomeňte mě sledovat i na sociálních sítích. Odkazy naleznete dole v infoboxu. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se moc hezky.